estabas a Coco. Estaba bueno de Prince. Tohle bylo dost dobrý s tím SUM. A tohle bylo dobrý. Actually good. Tohle bylo actually good. Actually you are smurfing, ty vole. Halo! Teďka počkej, až uvidíš tohle, vole. No, very nice. Ty vole, jakože... OK. OK. Je hodně good, Lumixy, to je hodně good. Actually dáme duo? Actually hodně good. Ty vole. Pěkně no. To je hodně dobré tohle, hodně dobré.